A další ráno. Tak. To. On nechal otevřeno, aha. Sakra. Tak to už bude asi snídaně. Čau. Čau. Co dneska dostanu? Dneska dostaneš kuře. Ale já chci bramboru. Tak to máš ze včera. Dneska jsem udělal kuře. Jo, to mám vlastně ještě v kapse. A kde míst? Nevím, proč pořád chodím přes stoly, ale to je jedno. No, ty stoly jsou cool. La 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 la. Jo, tak Čau. jo. Sedni si. Okay. Parkour! Jo, sedni si. OK, no. A můžu aspoň na stůl? Můžu, viď. Tak jo. Jsi tak dobrý? Mňam. Dobrý kuřátko to bylo. Zažral jsem celý kůr, mimochodem. Já jdu ven, čau. Zbytek si nechám to. Já jdu ven, čau. Já jdu poslechnout rádio. Já jdu ven. Já bych jsem ho ještě ze včera. Máš ho? Já se ho řeknu u tebe, jo? No, u mě není. Ne, moje radio, ne, moje! Tak. Ježiš, tak. Co dneska bude za zprávy? Dobrý večer. Večer? Dítě ráno, kámo. Nevím. Ty zprávy se sekly. Počkej, je to špatný program. Tak, už by to mělo jít. Dobré ráno. Dnes je nahlášena nová zpráva. Pomoc! Bude zombie apokalypsa! Co? Bude za několik hodin vybouchne atomový reaktor. Jo, on vybouchne atomový reaktor za několik hodin. Jsem připravený. Já jsem schovat na záchod, pomoc! Jsem schovat do našeho krytu. Taky. Do krytu, tak, pojď do krytu. Dobrý, jsme schovaný. Dobrý, klid. Jo, klid. Tady nás nikdo počkat. Proč jako máme na záchodě okno? To je jedno, protože je to cool. Jo, Já se otoč se, jdu kadit. Dobrý. Jo, ok. Sorry, dobrý. Jo, ok. Takže... počkej. Dobrý. Ok, takže... Ne, teď zůstanu, já se bojím. Ne, dobře, tak se jdeme připravit, jo? aha, počkej. Tak co ještě? Počkej. Máme co uvařit, nebo to chceš jako pírko? Já bych... Jo, pírko chceš, tak já si dám tady pírko. Někdo... To bylo určitě bezdomovec, co tady bydlí. Počkej, tady někdo hodil na zem dveře. Dveře? Super, se budu hodit. Kdyby to... No, tady tyhle naše už jsou trošku rozbitý, abych to dneska vyměnil. Tak, mám to z pantů. Tak. A na jsem ty sorry, to bylo tak. To už by... Jo, to je dobrý. Teď to se můžu zničit. Ach jo. Hele, kámo, já jdu trénovat parku, to se určitě bude do zombie apokalypse hodit. Jo, já se jdu podívat do toho. Dobrý, ne? Já si jdu něco zbalit. Ok, já taky. Já bych potom šel na průzkum a do obchodu, až nám dojde jídlo, jo? No, dobře. Tak já si jdu zbalit.